Tohle je lanovka na Lisou horu. Na Lisí hoře, když se dáme doprava, tak jdeme tamhle tou sjezdovkou, která je tamhle za těma stromečkama. A když se dáme doleva, ale my nikdy nejdeme doprava, my jdeme vždycky doleva. Ne, když většinou to střídáme. Nikdy jsme to nestřídali. No tak nestřídáme to jedna, ale střídáme to 1, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 1. Loni, když jsme byli na lyžích, na Lisí hoře, tak ta pravá strana byla úplně uzavřená, protože bylo málo sněhu. Jo, asi takhle bych to shrnula. A ten první rok na Lisí hoře jsme vůbec nebyli, protože já jsem špatně ještě lyžovala a my jsme byli jenom na... Prostě tam ty. Dobře. No, teď to sjedu, trápím se, ale sjedu to. Dobře, tak já to natočím pak v zimě, až budeme lyžovat. My nikdy nejezdíme doprava na Lisí hoře, vždycky doleva. Když slezeme ze sedačky. Ne. Tak jo. Ale myslet si můžu, co chceš, jo? Ne, nemůžeš.